Takže ahoj, mé jméno je Etarm a vítejte už u našeho 10. dílu z první série Let's Play Minecraftu. Jinak od minule se tady nezměnilo nic. A jelikož a protože je to ten 10. díl, tak si to tady zkusíme dneska trochu jako zvelebit, trochu upravit. Já teda, jak mi naposledy v minule ten creeper odbouchl ty pece, tak jsem si je dodělal. Vyšly mi ty kostky přesně akorát, když jsem to vyráběl předtím ty pece, tak mi 12 bylo. Takže mi to vyšlo akorát, jinak tady mám teda už hromadu cobblestoneů. Tady se mi furt předělává ten koal na ten koal dust. A co ještě, to bude asi tak všechno. A dneska teda si uděláme tady tu chodbu, jakože doděláme podlahu. Možná i tu druhou chodbu, tu nalevo tam vzadu. A možná ještě schody, uvidíme, kolik toho stihneme. Já jsem si minulý díl udělal tu pilu. Taky teďka budeme používat a vezmeme si... Že budu chtít dělat podlahu taky z těch marble bricků a z těch basalt bricků. Bricků. Tak si to vezmeme a že budeme chtít udělat tak tady ty schody takhle, jak tady jsou. Z těch, vlastně z těch krájených bloků z toho red poweru. Tak si je tady rovnou takhle nařežeme, že dáme, že jo, takhle jakoby dáme tu pilu a pod tu dáme ten marble. A takhle si nařežeme ty, jak se tomu nadává. Marble brick slab, děláme si jich třeba takhle 20 a teďka si je dáme vedle té pily, že taková nám to udělá takový tyčky, kdybychom to dali pod tu pilu, tak nám to udělá ještě tenčí kostičky. Dáme si to vedle toho, uděláme si taky další 20, dáme si to takhle, co tady nějak, u tamto, takhle, a to by možná mohlo být všechno a uděláme si tady nejdřív ty schody, že prostě vykopeme takhle ten schod a hodíme tady ten a jak se to nadává? Marble brick. Hnedka k tomu takhle pěkně, jak že jo, vidíte tam takový ty čtyři čtverečky uprostřed ten jeden. Jak se to objeví, tak to je jakoby kam ten blok chcete položit. To je právě z toho red poweru. To musíte kliknout na ten vzadu. A uděláme si to takovýhle krásný schod, že? Co tady ještě můžu udělat? Ukázat, když kliknu sem. A teďka prostě tady na to tak a máme takový krásný schod. A to normálně v Minecraftu nejde udělat. Někdo z toho udělat schody a tak si vyspíme nejdřív. Zase no. Uděláme si ty schody a tak. Vlastně bych chtěl toho, no toho záznamu je co nejvíc, jo. Je to let's play, tak se koukat prostě na to, jak ten druhý hraje, no. Je, jsem dal blbě. Tady to. 10 by nám mělo přesně vystačit. Tak snad nám to vyjde, potom bych se tady někde chtěl mít osvětlený glowstonama asi. To ještě nevím kde. Jako jen tady tu chodbičku malou. Ale zdá se mi, že mi to nevyjde. Ty slaby. Tak nám to vyšlo. Tak jo, tak máme tady tu stranu. Jinak tady jak jsou... Čka, to nevím, jestli jsem si to dodělal, nedodělal. Tak si uděláme ještě ty druhý slaby, který si fakt pletu, bazalt. Tady ty. Takhle 10, si vezmeme k... Ano, tak. Zase si vezmeme k sobě a uděláme tady tu stůl. Tu, tam tu. Teď, jo, takhle no. Tu stře... Ano, říká, to tady skoro všude mám. Jakoby to horní patro, nebo já nevím, jak to mám říkat, střechu, nebo... Nebo tak. My to máme takhle všechno krásně stejně barevný. Ono to trvá celkem dlouho, to se nezdá. Poslední, nebo ne? Jo, jo, jo. Jo. Teďka si tady uděláme tu podlohu tady, tak tady to odkopu všechno.
Bude na dlouho teda. Nevím, co vám k tomu mám říkat. Uděláme tady prostě taky ten vzor z toho marblu a z těch bazaltu. Jo, z marblu a bazaltu. Takový vzor, ten jsem tady už zkoušel teda. Jsem to tady měl postavený, jak jsem si říkal, že potom, nebo jak jsem to postavil, jak jsem si říkal, že bych to mohl natočit, tak jsem zase všechno pracně vytěžil a budu to dělat znova, tě prostě na těch videích je víc, no. Já nevím, jsem to už vysvětloval několikrát. Jinak teda v pekle jsem nebyl, nebyl jsem nikdy, jakoby ten díl natáčím hnedka po tom předchozím. Takže tak, no. Jinak v peci nahoře se mi furt vypaluje ten styl. A tady musím chodit kontrolovat ten macerátor, jestli je tam furt to uhlí. A furt tady je, dobrý. Kolik je tady energie? Jo, ono je to plný, jo. Aha, tak to si tam dám nabít ten bedpack. A hnedka tam teda budu muset nějaký uhlí dát. Jenom dva kousky. Tak šoup, nabíjí se. Chvíli počkám. Ještě kousek. Máme to plný. Si to hodím na záda zase. Uděláme si teda tady ten vzor a já nevím, já bych přesně, já bych chtěl, ať prostě, ať nejsou třeba někde dvě černý vedle sebe nebo tak. I když tady s těma bílýma to asi tak bude, no. Nebo jako bych chtěl bych to, ať je takový kostkovaný. Vím, že tady to bude takhle stoprocentně. Teďka to začnu dělat odsuď. A bude to, snad si to pamatuju. Tak. Vlastně jakoby. Nebo ne? Počkej. Počkat, počkat, takže když tady bude bílá, tady bude černá, jo, tady bude bílá, tady bude černá. Nebude. Takhle. Sakra, tady černá. Jo, takhle černá. Takhle bílá. A takhle bílá. Jo, takhle černá. A takhle bílá. Je to tak? Myslím, že jo. Teď nevím, jestli jsem to náhodou neměl nějak obráceně. No, myslím, že to takhle je. No to tady takhle všude uděláme, takže to bude tak, tak. Tak. V tom případě tak, jo. Myslím, že takhle. Ne, to jsem se překlik. Teďka ty bílý. Tak a je to. No, myslím, že to vypadá celkem pěkně. Nevím si, jak ještě udělám tady tu místnost, nebo tamhle u mě v té místnosti. Hele. Mohli bychom ještě tak ještě udělat, tak uděláme si ještě tady tu chodbu. Hnedka tu druhou zatím, takže druhou budeme vykopávat jako. Rovnou to vykopeme všechno o jeden větší. Potom to tam už jenom naházíme. Rovnou bychom asi mohli i tu podlahu udělat. Nějaký to, vezmeme si jetpack na sebe, Fortune se silktačem, vyletíme si tam a vykopeme to tady. Uhlí. A torčku, potřebujeme torčky, když se někam plivnu.
všechno. Cvíc, asi ne. Ok, kobl. Kobl jsem potom budeme potřebovat na jednu stavbu takovou trošku větší. Počkej, to nevím, že tady to mám takhle vykopaný, jo. Tady takhle, že tady to mám zaházet. Asi. Asi vlasy. Jo, je to snad dobře. Že takhle. Jinak nevím, z čeho si udělat ty schody tam na tu verandu. Tím jsem vůbec nepřemýšlel, nebo jen jsem přemýšlel z nějakého normálního dřeva. To je tak všechno. Fakt nemám shine. Dělám to dobře. Teda doufám, že se zjistí až potom, no. Jinak bych si jednou chtěl, nebo v nejbližší době bych si chtěl udělat ten lepší drill. Ne tady ten, ale diamantový. Kde pak je, vidíte někde tady? Jo, tady ten. Takže k tomu je potřeba zase ten prášek, který mám, elektronický obvod a titanium plate, který nemám. Který se musí vyrobit z úmedru a ty se vyrábí v mass fabrikátoru a aby se to mohli vyrábět, tak potřebujete hromadu euček a scrapy nebo něco. Třeba redstone, něco prostě, co bude do toho mass fabrikátoru, co vám ten mass fabrikátor urychlí. A potom budu používat scrap boxy, asi proto vyrábím ty cobblestony. Zatím moc nevíte ani o čem říkám, asi. Jako někdo asi jo, ale to bylo vlastně takhle o tom mluvit, když ještě nestavím. Já bych měl asi mluvit o tady ty chodby, že jo, a nevím vůbec co. To bude asi takový nudný díl tady ten. Si se snažit toho dělat co nejméně za tou kamerou, no. Za to nebude zase tak nudný, že by vás to nějak odrazovalo. No, odrazovalo. To odra. No, ale to strašně pomohlo, takhle nevýhoda, takhle velký chudoby. Hrůza. Jinak k čemu mám tu místnost, jak je teďka přede mnou, nebo k čemu bude určená, tak já si tomu vlastně umístím, jak máme tam vedle generátor, který nám vyrábí tu elektřinu, tak hnedka vedle toho máme ten bedbox. Tak v tady té místnosti bude něco takového, jako bedbox. Jen to bude mít větší zásobu té energie. Ten bedbox, co máme tam jakoby, tak s tím generátorem to potom dáme pryč, to zničíme. A nebudeme to tam mít vůbec, ta místnost bude jenom k tomu, ať tam máme nějaké místo na zapojení různých těch přístrojů a tak dále. A většina té energie bude tady. A já mám plný inventář, jo. Tak si vezmu takhle. Je, to jsem si vyhodil, to nevadí. Byl jen cobblestone, myslím, doufám. Jo, asi jo. Snad jsem si vyhodil jen cobblestone. Jo, tak tam budu mít místnost, kde budu mít zásobu těch euček. Jo, to tady mělo zůstat. Takže tak, no. Ježiš, gravel, snáším. Takhle to asi kopat nejde. To budu muset letět vyplnit. Díra jaká, nevím kam. Si domyslíte?
Ježiš, tady další doha, jo, mě mohlo napadnout. Nějak se mi zaseká, nebo se mi zazdá. Jo, mám na sobě ten jetpack. Nic nevidím, skoro vy taky určitě ne. Vy to vidíte ještě méně než já. Počkej, má to být takhle. Tam se to na mě zase vysype, to je pěkný. No, co kdybych prostě udělal? Ne, takhle. Teda budu stíhat. Nikdy bych chtěl. Po to hodí hnedka cobblestone a tam ten gravel nepadal. To je zlo prostě. Je mám tu rád. Tady mohl někdo svítit jako takhle kole. Stejně tu zrčku potom budu muset zbourat. No tak. A má to bejt, má to bejt. Jo, jasně, dobrý. Takhle to má být. Že mě už fakt vadí. Debilní gravel. Ne, posvětleno. Takhle se tady moc neosvítím. To je, počkej, mám tam to, tak tady udělám takhle. Hodím sem takhle torčku, je to. Sek jsem se teďka. Teď jsem byl trošku zmatený. Raz, dva, tři, čtyři, jo. Ne. To je nuda, co? Už není. No, už se chvíli budeme mít vykopaný. Jako fakt nevím, co vám, který tomu mám říkat asi, tak se jenom můžete usadit a koukat se a koukat se, jak těžím, no. Musí být strašná zábava. Zase plný inventář. Neplního gravelu. A tak počkej, že já si to tady jako vyplním. Jo. Takhle. A tak. Má to být tady tak. Tak.
Ne, tak jo, vlastně taky. Takhle a to je všechno. Ještě tady ten kousek. No, to by mohlo být všechno možná. Ukázal se, co jsem začnu dávat. Teď doufám, že jsem to dělal dobře, jako jinak by to bylo totálně v háji. Jako jak mám ty stlumený zvuky, tak skoro nic neslyším, jo. Ale slyším tady někde nějaký pavouka. Malinko. Tak snad dobrý. Vlastně vy to na tom videu slyšíte víc než já. Teďka. Já už ještě budu potřebovat tohle a tohle. Ježiši, debilní jetpack. Teďka ho teda fakt nepotřebuji asi, no. Ani trefit se neumím. To máte se mnou těžký. Radši pomalu a nebuď zbrklej. No, už to je zase tady. Když tam naházím tu bílou. Budu muset furt skákat, nebo ne? No, asi jo. Jo, už nám to došlo, jo, super. Tak se jdeme pro další. Jo, to chodbo vypadá celkem dobře, nebo ne? Jo, čekat. Vezmu si, kde se vyspat, nedá se vyspat. Vezmu si. Tedy koul. Jo. Ale no tak. Všichni bejt. Čím tě mám sejmout? Si podběhnu, vezmu si kuši do ruky. A sundám tě na jednu ránu. Tak to bylo dobrý, no. Pan Hart. Najím se, dojím se. Proto ono se našlo energie v tomto v generátoru, proto se to nevyrábí, jak jsem hodím další tři věci. Vezmu si tedy ty, nebo doplním to, vezmu si ty koal dusty a udělám si u sebe takovou věc, která se vyrábí tak, že to dáte prostě 2x2. Nevím, jestli nějaký karbon, něco. Nevím, jak přesně. Ráv, karbon, fibre. A to si dáme zase takhle vedle sebe a vyrobíme si carbon mesh. Ještě nám bude chybět, no. A ten si hodíme tedy do kompresoru a uděláme si z toho carbon platy. A ty potom budeme potřebovat k výrobě brnění. A jak jsem předtím říkal, že si uděláme prostě brnění z toho z koule jako z uhlí, tak to bude právě ono. Ještě ten jeden. Takhle, tak. Hodíme to sem. A jo, my jsme chtěli... My by to chtělo si udělat někdy ten pořádek, jako, protože tady mám fakt strašný bordel. Takhle. Jdeme pokračovat teda. V dělání tady té chodby. Tak nevadí, že je tak velká. Zabere víc času, no to. O to se víc zabavíte. Tak k čemu jsou vlastně hry, abyste se nenudili, ne? Tak. Se kopal rychle ten marble, je to marble? Jo, marble. Marble brick. Nebo se to rychle než tady ten bazalt. Ach jo. Některá nevím co první. Je, jsem hňup.
Si musíte spát. Došli? Co? Tak to nějak rychle obejívá. Aha. Ale to nevypadalo blbě. Tak to jsem si toho teda moc s sebou nevzal. Já prostě bordel všechny, které mám u sebe, někam hodím dopryč. To dopryč třeba sem. Tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju, tohle, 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 tohle. Tohle. Tohle, tohle, tohle. Z tohle nepotřebuji flint, nepotřebuji, vezmu si teda takhle čtyři ty a čtyři ty, čtyři ty a čtyři ty, čtyři bazalty a čtyři marble, udělám si takhle se z toho čtyři snaky. Můžeme si jít podívat, kolik to, kolik zatím máme těch steel ingotů. On se to vyrobí fakt strašně pomalu. Teda, jo, steel ingotů, no. Ale už je to hotový. Mám 64, tak já se budím zbytek toho uhlí. Tohle si vezmu. Máme teda jeden z tak těch steel ingotů. Mohli bychom si zkusit udělat tu pilu. A tak si asi uděláme. A já k tomu vím, že budu potřebovat. Takhle. 3, 4. Ne, víc. 5. Já nevím, jak se tomu nadává. A když... Tak jsem whisker jak napil. Zkusím to tady najít. Že bych to nějak vytal. To jsou věci z industrie a craftu. Tady byly. A to udělám jinak. Jdu to takhle, takhle. Ze steelu se vyrábí ze steelu. Ze steel plate. Raz, dva, tři, čtyři, pět, elektronický ovod a baterku. Všechno z toho bych měl mít, nebo všechno. Elektronický, electric circle, advanced, tady ten plán. Potřebujeme redstone, na to potřeba dráty. A co ještě? Jo, refire iron. Musím si to dal sem, tohle, tohle, tohle. A máme jeden elektronický obvod. Potom potřebuju baterku a na to potřebujeme ještě tin, myslím. Víc tin, tolik. Že se hodím, jo, máme baterku. Tak a teď si uděláme, tady mám ty steel platey, 5. Uděláme tam tu pilu a nevím, jak se dělalo takhle nějak. Někde jsem ta baterka, elektronický bod. Schválně trefím se. Zásobu 10 000 euček a dá se taky nabíjet z toho bedpacku. A to je vlastně, že je to prostě stroj na útečení, jako můžete s tím zabíjet monstra, creepery a tak. Plus myslím, že ještě řezat stromy, to si můžeme zkusit, protože když tady vezmu takhle dřevo, takhle sem naházím, tak prostě tím drillem to rozbijete strašně dlouho. Tady tou pilou, jo, se mnohem rychleji. Takže to jsou prostě dvě takové ty základní, jako základní zbraně nebo věci z toho Industrial Craftu, který vám prostě vystačí na všechno. Ještě by potom chtěla nějakou tu zbraň, nebo chtělo by to nějakou tu zbraň na dálku, protože to je jenom na blízkost pila. Ale tak, to tady, to je jako v tom Industrial taky, ale je to docela těžký na výrobu. Ale někdy si to taky určitě vyrobíme, že na to budeme mít věci.
jsou to jakoby jenom jediný, nebo, já nevím, jak dopodrobna to mám rozebírat, no. Prostě kromě tady toho drillu a té pily, existuje potom ještě takový meč, a ještě taková zbraň, jmenuje se to nanosaber a, laser a něco, to tady najdu, laser gun, ne? Takhle. Jo, mining laser, mining. To jsou prostě čtyři věci, které tady jsou. Ty drily a ta pila se dají vylepšovat. A potom ten nano saber a ta zbraň, ten laser, mining lazy, nebo jak se tomu nadávalo. Tady ta, mining laser. Tak to se potom už vylepšovat nedá. Já se budu snažit co nejrychleji si vylepšit ten drill. Já jsem jednu rodu vynechal. Přece ten potom bude kopat rychleji, co bude to lepší. A ten diamantový. A potom si ten diamantový ještě jednou vylepšíme. A už to bude skoro ten nejlepší. Potom existuje ještě jedna věc. A to než si uděláme, to nám bude trvat strašně dlouho. Když se k tomu dostaneme. To jsou jenom věci teda z toho Industrial Craftu. Těch modů tady mám mnohem víc, takže těch věcí, co tady můžeme vyrobit dohromady, můžeme si udělat klidně kladivo. No a chudbu máme dostavěnou. A sem hodíme ty torčky, že teda říkám jako 9:05. Jo, dobře, nemáme dostavěnou. Tady jsme vynechali. Kdybych tady někde chtěl mít na straně ten led, tak sem naházím ty torčky. Tady ty můžu teda už jako zničit. Mám tady ty torčky na stranách? Jo, mám. Udělám si tady ještě tu chodbu. Bude asi trošku delší díl, tak se omlouvám. Rovnou to vykopu takhle všechno. Mám to dělat i tady. Asi ne, se na to tam teda vykašlu. Tady. A nebo jo, když to dělám tam, tak to udělám i tady. Tak. Tak. Co myslím? Co to je? Slyším nějaký zvuk. Bohužel to slyším hodně potichu. Sebou. Tak možná v dalším díle si uděláme ty schody. Které ještě budu muset nějak vymyslet. V tady tom díle dodělám tady tu chodbu. Skoro dodělám jen tu podlahu teda. Tamhle tu vodu, jak to mám, to si zruším. Počítám teďka k ničemu nepotřebuje, že tady ani nemám v tom baráku nekonečný zdroj vody. Což je tedy docela velká chyba, no. Zatím jsem to, když mám led, tak jsem to nepotřeboval nějak. Tak jo, teďka to tady zaházím. Tady tím, co rychleji skope. Takže tady. Jsem zapomněl vykopat. Tady. Pod to tohleto. Tam se natrefil, mi to okay. Z toho budu už zblblej úplně. Takhle, a takže jak to máme tam? Tam nám to začíná bílým. Tady prohodím takhle. A jde to teda
takhle. Tady ten vzor. Furt dokola, jo, to už je. Dělám to dobře, tady bude černá, tady bude bílá. Jo, tak já to tam hnedka naházím. Tak. Ještě si vykopu tady ten kopr. Hodím tam si ten cobblestone a jedeme dál. Tak, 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 dva, jeden, jeden, takhle. Jeden, dva, jeden, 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 sakra. Tak, si to budu stavit odsud. Jeden, takže tady, a jo. Jeden, dva, jeden, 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 dva, jeden, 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 dva, jeden, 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 ano, tak, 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 máme to, jen teda, tady mám to blbě. A teď to vyplním tím černým. Teď jdu v, a sakra, jsem si něco. Na uvědomě. Jsou všechno točený na správnou stranu, že jo? Neotáčí se to nějak. Jo, jsou, asi jo. Ale myslím, že to je jedno, jestli když to dávám takhle, nebo třeba takhle. Vždycky je to otočení na tu samou stranu. Tak jo. Se netrefím. Nebuď zbrklý. Tak a je to. A je to to jí. A vypadá to pěkně. A doufám fakt, že je to všechno točený na co stejnou stranu. Asi je. Vypadá to, že je tady. Jak to že? Aha. Že když se podíváte tady na ten blok, tak ty textury jsou vlastně otočeny jakoby tam tím směrem, všude tady. Takže jakoby doprava, tady v tom případě, tady je to furt doprava. Nebo se mi to nějak zdá. No to je jedno. Rozhodně jsme udělali ty dvě chodby. V dalším díle si teda uděláme ty schody a dokopeme si tady tu místnost, kvůli které máme cobblestone. Určitě se, plná truhla. Skoro. Já si to vezmu k sobě. Co to dělám za blbosti? Počkej, protože si to tady nějak urovnat, já nevím. Nic místo u sebe nemám, no. Teda si budu přenášet hodně dlouho. Čiže tady to dám takhle sem. Jo, ještě tady mám jeden, tak to uděláme takhle. Už to ten cobblestone vyrábí celkem rychle, než tady máme ty tři. To byl první baťoch, teď druhý. Se asi někdo udělám samý dřevěný truhly, obyčejný, dvojitý. Když, já vím, že potom budu potřebovat i ty zlatý diamanty, aby budu potřebovat hromadu na sklad. Já to mám už plný, jo. Tak si zatím budu dělat ty dřevěny a neplýtvám tím materiálem. Vezmu si takhle do ruky kuší, kdyby náhodou tady na mě někde něco vybaflo. No, vyspíme se. A já to tady teda ukončím. Vezmu ještě si, nebo se naházím ten cobblestone, co mám u sebe. Steel si hodím takhle sám. Co si tam ještě hodím, už nic. Vezmu si. Ještě než si vezmu takhle,
potřebuji nějaký další stack, jenom železa. Celý stack takhle. Ještě. A zase došla energie. Je to strašný žrout. Co s těma carbon platama, to si řekneme až někdy příště. Tady mám ještě 41. Všechno, tady tak jo. Prostě jsem takhle a stack ironu. Tady to doplním tím uhlím, jsem si vzal. Tak, tak. A je to. Mně se ta chroba teda takhle líbí, no. Napište mi, co se o to myslíte vy, jestli je to pěkný nebo hnusný. Je hele Enderman, tak to musím zabít. Po dlouhé době tady vidím Endermana. Achievement. A Enderperla nikde, to nevadí. A myslím, že to vypadá celkem pěkně, no, tak mi to teda napište. Jako co se o to myslíte, jestli to vypadá pěkně, protože takový ty chodby, takovýhle design těch chodeb bych chtěl dělat všude. Jako jak v pekle, tak prostě všude, asi. Pokud nepřijdu ještě na nějaký lepší, protože bych někde chtěl mít i minecarty a takové věci, a to nevím. Jako, že bych měl po pravé straně led a po levý třeba minecarty, to nevím. Ale tak to by bylo pro ten díl všechno. Vím, že byl takový nudný, protože já nevím, co by to mám povídat. Protože fakt nic jiného nenapadá mě nic, co bych mohl povídat. Zatím teda, a tak všechno jednou poprvé, tak já se zatím jenom tak nějak učím. Ty let's play, tak na mě buďte. Buďte tak, já nevím. Buďte na to, buďte ohleduplní vůči mě. Jak já to teda se nebudu moc protahovat, tak se tady mějte, nebo mějte. Tak se s váma loučím a těším se zase na vás u dalšího dílu. A komu se to líbilo, tak bych byl rád za ty lajky a odběratele a tak dále a tak dále. Já se s váma loučím, tak zatím ahoj.